Předem chci jenom říct vyjádření k minulému videu, gemujeme max toho 10, takže ještě jednou, kdo to z vás nepochopil, je to velmi smutné, byl den 1.4. a zkuste hádat, co asi bylo za den, to vám schválně říkat nebudu, protože to už byste měli vědět a jestli nevíte ani to, tak je to fakt smutný. Po případě se koukněte tedy do popisku, tam se vám napsal, co v ten den bylo. Takže je to fakt smutný, že většina z vás nevěděla, o co go. A ještě řeknu pár slov, chci pozdravit moji kamarádku, protože ona mě k tomu donutila, ona mě málem skopala, teda ona mě zbyla, ale málem mě skopala, teď mi vyhrožuje furt, je to prostě taková drsňačka na mě úplná, já se jí bojím, a říkala, že jí mám pozdravit do videa, takže tím pádem zdravím Káju, jmenuje se Kája, takže zdravím tě Kájo, doufám, že jsi spokojená a že to teď mezi náma bude jakože v pohodě, jo, takže si myslím, že už by to mohlo být docela OK, takže jo, díky, ještě tě radši jednou zdravím, ahoj Kájo, jsi ve videu, no vidíš, jsi už populární, každopádně už to asi nechám a půjdem na to. Zdárek pár klidičky, tady je Petráček a vítám vás u dalšího videa Clash of Clans a je to po dlouhé době PP 1 Max, tamhle level 8, je to třetí edice nebo třetí díl prostě a tady vidíte už moji vesničku, jak se změnila od posledního dílu, ještě tam budete mít fotku od posledního dílu, takže takhle vypadá zhruba moje vesnice. Dlouho už nebyl tento díl, jsem na to trošku tak nějak zapomněl, teď to budu snad vydávat častěji, tak taky tu bude ukázáno mnohem víc upgrade, co a jak se změnilo. Ale nejprve si ukážeme nějaký ty útoky, takže tu máme jeden krásný útok na Taho level 7 a krásný loot, který mi ta Taho 7 nechala. Pro mě to byla easy Taho 7, protože Taho 7 to mi přijde už slabá pro mě tady a nechala mi tam loot, tak jsem si ho tedy v pohodě vybral. Jezdím stále barbary, archery a gobliny jako vždycky. Ty mě vždycky neomrzí, tak jsem to tam všechno vybral, takže na obou stranách už to bylo vybraný, nahoře měl ještě kolektory, tak jsem si řekl, že taky vyberu, proč ne, sakra, a poslal jsem tam gobliny za to archery, ale archery tam vůbec nebyly potřeba, akorát tam zničili vlastně nějaký procenta navíc. Takže takhle jsem to celkově už vybral, měl i takovou divnou base, takže měl v podstatě storage venku, tak jsem šel útok od spoda, protože měl stejně něco ještě ve storagech, tak jsem to chtěl vybrat úplně všechno. A chtěl jsem dát i townhall, takže jsem se na to připravoval, šel jsem tady útok už, jak sami vidíte, a za to jsem tady poslal ještě gobliny, aby vybrali co nejrychleji storage, akorát mi přijde divný, jak se goblini dostali ke gold storage, když ještě elixir storage nebyla vybraná, asi to bylo tím mortarem, jak je posunuli. Každopádně všechny storage už jsou venku, teda jako ne venku, vymlácený a chtěl jsem ještě s Kingem tady dát tu táho sedmičku, moc to nevypadalo, ale pod healingem jsem to dal jak nic, plus další barbary tam přišly na pomoc, bylo to úžasný peckové, takže dal jsem tady hvězdičku druhou a krásný dvě hvězdičky 66%. Teď už jsem si jenom hrál, vlastně už jenom i čekal, než mi zničí defense zbytek army. Takže to by byla celá, nebo to by byl celý útok, krásný povedený útok, vidíte kolik jsem získal. Tahle sedmička mi dala přes 300 000, vlastně skoro odevšel, sice málo darku, ale to je zatím jedno. Tady máme hned další útok, poslední útok v tomto videu, co vám ukážu. Tento loot byl ještě větší, ale kolik jsem vybral, to už si přesně nepamatuju. Viděl jsem, že má storage tak nějak vedle sebe, jestli vidíte na té pravé straně, tam je elixir storage dvakrát vedle sebe, vlastně nad sebou a ještě gold storage, takže to bylo docela easy špízy, když jsem šel z pravé strany rovnou útok. Ze začátku jsem tady ještě to všechno tak nějak jakože dokola obsadil archery, protože jsem chtěl nějaký ty procenta navíc, kdyby náhodou jsem to nedal. Naštěstí jsem taky to myslím, že dal, každopádně jsem je tam dal taky ty archery dokola kvůli tomu, aby vybral ještě něco z kolektorech a minech.
takže to bylo taky jenom plus pro mě. Takže jsem čekal, až to tak nějak všechno doničí, no a pak jsem šel tady, jak jsem říkal, útok zprava tam, kde jsou ty storage. Ze začátku se mi to moc nepovedlo, se mi zdálo, ale pak se to rozjelo. Takže tady už vidíte, vysadil jsem Barbary, za to archery, potom jsem vysadil nějaký ty wallbreakery, aby rozbil jednu věc, a tam šel právě jeden goblin, který zneškodnil giant bombu, to bylo jenom dobře pro moji army. Armáda pod ragem, sice jí tam moc není, ale pokračoval jsem s další armádou, kterou jsem tam vysadil, nejdřív archery, což jsem asi udělal blbě, a potom barbariany, no. Tak každopádně aspoň něco vybrali a byl jsem, díky bohu, byl jsem rád, že jsem měl v Clancastlu vlastně wizardy, takže to bylo jenom dobře, rychleji to ničili a plno, vidíte, plno goblinů už uprostřed, ničili townhall a pak začali ničit Dark Elixir Storage, takže to bylo jenom dobře, za nima byly wizardy, takže nakonec to tam všechno domlátili. Ze začátku se to moc nepovedlo, ale pak už se to rozjelo a dali jsme 56%, dvě hvězdičky, takže krásný útok, díky bohu, že jsem měl ty vizáry, jinak bych to možná ani asi nedal, protože King šel mimo a bylo to v prčicích. Tady vidíme, že už mám vizátavé všechny na level 6, v minulém videu jsem je totiž vůbec neměl na level 6, ty jsem ještě stavěl teprve, myslím, že na level 6, takže už je mám na max. Potom jsem tady začal upgradeovat Archer Towery, měl jsem přebytek peněz, protože mi to dával Star Bonus Loot a Clan War mi to dávalo všechno, tak jsem upgradeoval zase Archer Tower, tentokrát už poslední, no a aktuálně už mám celých 5 Archer Tower na max toho level 8, takže jedna defense, která je úplně už skoro na max. No pak jsem mezi tím dělal ty dark baráky, teda jenom baráky, a ty už mám teď už taky všechny na max, takže jsem jenom a jenom rád. A potom jsem tady začal dělat Tesly, jak už sami vidíte, nejprve první, potom druhou jsem dal za sebou a teď mám už udělaný dvě na level 5 a třetí se staví na level 5, ještě zbývá jeden level, aby všechny Tesly byly na max. Potom tu máme, tady jsem ještě udělal Dark Spell Factory na level 2, ať mám zemětřesadlo, potom jsem zbytek peněz hodil, nebo eliků hodil do Dark Elixir Storage, protože jsem už na něj začal házet, no a abych nezapomněl, tak tu máme taky laborku, kde upgradeuju Hog Ridery na level 3. Chci je už taky využívat, tak ať je využiju s co nejvyšším levelem. No a myslím si, že už to bylo asi takhle všechno, všechno jsem nezaznamenal, každopádně něco, jo? No a pokud se vám tedy toto video líbilo, nezapomeňte dát like, pokud se vám video nelíbilo, nezapomeňte dát like a odběr. Aby toho nebylo tolik, nestíhal jsem ani mluvit pomalu, tak to budu dělat častěji a bude to tím pádem kratší, bude tam toho méně. Takže jo, Petráček se s váma loučí, no a říká, zdárk, pary!